Poslední prázdninovou neděli se do areálu pod zámkem Břeclavi sjeli milovníci auto i moto veteránů, kteří svými vystavovanými kousky zaplnili téměř celé prostranství louky. K vidění bylo na místě přes 100 veteránských krasavců a krasavic. Pane starosto, kde se nacházíme dneska? Dneska se nacházíme v romantickém prostředí pod zámkem, kde právě začal druhý ročník setkání veteránů v Břeclavi. Čí to byl nápad uspořádat tady sraz veteránů? Tak tento nápad vzešel od dobrovolných hasičů starobřeclavským, kterým teda jako za to dík. To byl ten první ročník, který byl předloni, a protože se to veřejnosti velmi líbilo, že to tady je, tak jsme se rozhodli jako město, že to budeme i nadále podporovat. Bohužel v loňském roce epidemiologická situace to nedovolila, a letos, a vidím podle toho zájmu tady těch návštěvníků, tak to vypadá, že to bylo dobře vybraná jako záležitost, a pokud to půjde, tak to bude město i nadále podporovat i do dalších let. Je tady spoustu krásných aut, určitě jste si to všechno prošel. Máte nějakého favorita, který se vám líbí nejvíc? Váhám mezi dvěma vozidly a ještě si to projdu, rozmyslím a určitě vyberu, doufám, že správně. Příjemnou atmosféru navodila valtická kapela Charge 54, která hrála známé i méně známé hity. Co je tady k vidění? Tak vidění tady máme docela spoustu aut, hodně motorek letos nečekaně, vojenské techniky a samozřejmě hasící techniky, no. A kolik momentálně, víte, kolik momentálně se tady nachází veteránů? Momentálně se tady nachází cirka asi něco přes 100 veteránů. Pane řediteli, jak si pochvalujete návštěvnost? Tak návštěvnost je určitě hezká, překvapilo mě to, kolik je tu hned z začátku lidí a doufám, že ještě další přijdou. Se synem jsme se dívali především na hasičskou techniku, vojenskou techniku, jsou tu krásné motocykly a samozřejmě oldtimery jako automobily. Pane řediteli, čí to byl nápad spolčit hasiče a městské muzeum? Tak byl to nápad asi pana starosty, kdy první ročník vlastně starobřeclavští hasiči pořádali sami a do toho druhého jsme se pustili s nima jako oddělení kultury Městského muzea Galerie Břeclav. Co bylo všeobecně k vidění, nám nastínil ředitel Městského muzea. Dále si návštěvníci mohli prohlédnout vozy typu Ford, Škoda, Mercedes, Volkswagen, Tatra, ale i krásné motorky Java 250, 350 či krásný motocyklový stroj Manet M90 z roku 1950. My se nacházíme před krásným autem. Co je to za auto? Představíte nám tady tuto nádheru? Takzvaná 603. No, pochází z roku 71. Jo, je nově renovovaná, jako celá upravená. Původní majitel byl můj brácha, který už teda nežije. Odkud jste sem přijel s touto nádherou? To je tady v Břeclavi. V jakém autě sedíme? Je to český veterán. Nějaký inženýr Friml to vymyslel s nějakým člověkem, jmenoval se Král, to byl známý designer, a skloubil vlastně starou aerovku s anglickým orgánem. Je to český v Plzni. Pořád se to ještě vyrábí, ale samozřejmě dělají to na koleně, takže udělají maximálně 2-3 za rok a už ví dopředu, kdo bude zákazník. To se dělá na míru, jak se říká. Odkud jste do Břeclavi přijel? Já jsem tady z okresu Břeclav, z Moravského Jižkova, a toto auto vlastně šestým rokem. A jezdíte tak běžně tady s tím vozidlem po silnicích? Běžně na chatu a drážím s tím motoristů a kolařů, si na sebe máváme a mám z toho radost. To udělal jsem si radost na důchod, jako na chatu tam, to mám blízko, takže jezdím s tím na ryby. Ještě si s někým dělám srandu, že tam vleze jenom motika, že to mám do vinohradu. Cenu pana starosty a zároveň i cenu diváků získalo vozidlo Graham z počátku 20. let, jehož majitel se snaží tento vůz zachovat v původním vzhledu. Na sraz přijel z nedalekého Hodonína a těšil se z velkého zájmu o jeho vozidlo. Celá akce měla u návštěvníků i organizátorů úspěch a již teď se připravuje další ročník.